Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye a tentokrát to bude sestrem 121B. Sestrem, s kterým tady na YouTube už nějaký videa jsou, je tu, z hlavy si pamatuju, jednu docela pěknou 7,5 tisícovou bitvu na Normandy, už to je třeba rok a půl zpátky. A já ten tank tak nějak jako moc nehraju. V podstatě jediný důvod, proč jsem tohleto čínský prémiový desítkový metko vytáhl včera na streamu, byl důvod, že je teďka za 15 tisíc goldů shopu, a lidi se mě na streamu ptali, jestli se vyplatí 121B, jestli je to dobrá investice za 15 Gold a, a takový podobné otázky. Kdyby ještě otázek bylo dost a já jsem už, mě, mě už nebavilo na ně odpovídat jednu po jedný, tak jsem si řekl, že na tom streamu ten tak ukážu. Zahrál jsem třeba pět bitev s tím letánkem a hnedka první bitvu na streamu se povedla tato bitva. Pokud by někoho z vás zajímalo, jak, jak vypadala ta bitva live, a máte člena, tak se rozhodně podívejte na záznam čtyřhodinového streamu, který se jmenuje Tanky plus Xerogatolk a tam to si tu bitvu nějak najdete, je to, je to relativně dost na začátku. Třeba nějaká 6 bitva nebo něco takového. Tak jo, uh, je to na Middleburgu a k tomuto tomu tanku, teda je, já nejdřív řeknu něco, jestli jako se vyplatí vůbec, prostě jako, 15k goldů přece je to normálně v českých třeba litřík, tak proč byste měli, měli, dát liter za tenhle ten tank? Uh, vy jste docela v, dobře obratný, flexibilní, univerzální metko, který kombinuje tak nějak všechno, vy fakt jako máte tak nějak všechno, se velmi slušně pohyblivý, máte dostačující armor, uh, věž je taková, že prostě v, v obamcu je jako v občas, takhle kolem toho, kolem toho děla, kopulky jsou, jsou samozřejmě weak spot, Máte velmi zajímavý vrchní plát, který dokáže hodně potrolit a uvidíte v této věce, jak moc dokáže armor tohoto tanku potrolit. A Hlavně ten vrchní plát. Ten vrchní plát je velmi, velmi silná stránka tady toho tanku, když ho hrajete správně. Máte velmi dobrý dělo, který má 350 alfu, nabíte 6,1 nebo aspoň s tím setupem, který tam mám já, který teďka vidíte. Uh, to znamená, že máte velmi, velmi vysoký DPM, -ko. nepletli se čtvrtý nejvyšší DPM -ko na desítkách, uh, samozřejmě mezi metkama. A velmi dobrý gun handling, dobrá přesnost. Ten tank má tak nějak jako všechno. Nemáte teda moc stupňů deprese, máte jenom, myslím, 5 nebo 6 stupňů gun deprese, ale je docela ten tank, on, ačkoliv se jako nezdá statisticky, tak dle mého názoru je docela obtížný na hraní, protože tím, jak vy nemáte nic silného, tak musíte být, myslím, dle mého názoru docela dobrý hráč, abyste dokázali využít plně potenciál tady tohle stroje což mi se v tady té bitvě využít podařilo. Uh, tak jo, je to teda uh, desítkový matchmaking, pět desítek na každý straně, uh, asistovaný o dvě devítky a je, jelikož máme tři metka, leoparda mě a co tu ještě je, pademku, tak jsem se rozhodl nahoru. Uh, náš tým teda samozřejmě, protože prostě public v dnešních dnech je úplně nejlepší, náš tým se rozhodl do města, protože město přece vyhrává Rockfield bitvy, ne, nevyhrává, nevím, nevím proč všichni jezdí, jezdí do toho, do toho města, každopádně já jsem tady zůstal s tím Leopardem, ještě se k nám uh, souká nahoru ten grill a povedla se mi tady netka docela pixel, pixel, joda, reflexy uh, rána do toho Leoparda a zůstávám tady stále v tom holdownu, že jo, nikam nespěchám, počkám se, až ten Leopard udělá chybu. Šestý na reload vidíte, vidíte velmi dobrá disperze děla, uh, jste přesný, rychle dotahujete, kruh se vám moc nerozměřuje za pohybu, nebo při otáčení turety, takže, takže to je všechno fun and games. Tak, spodla se tady teda hvězdička, s tím, že hvězdička teda hnedka dostala hrozný bomby, což je vždycky fajn, když můžete jako znerfit hvězdičku. No a co se nestalo, můj celý tým je dole a enemy celý tým je nahoře. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Úplně celý tým mají tady nahoře. A já si říkám, no tak prostě zase další Rockfield, kde budu mít dvě rány nebo tři rány jenom kvůli tomu, že náš tým jel do města. Tak si říkám, OK, tady jsem udělal tenhle manévr, abych se dostal sem, sem dozadu a čekám tady, čekám tady ještě na jednu ránu. Můj plán byl takový, že tady buď půjde to KPF nebo ten Leopard, dám jim jednu ránu a si jdu dolů. Takže padl mi tady pěkný vykřičníček. No a teďka teda už, už to lívnu. Ten Gerald teda bohužel umřel. Já mám 15 stovek, je to 0-2, takže už teď ta bitva vypadá tak, že asi prohrém. bohužel mi tady dal, dal ten Leopard zápal nevadí, hod, nedá se nic dělat, mohlo to být horší, zatím jsem dostali jenom jednu ránu a naše Estovka teda hrdě kepuje. E, protože, protože přece jenom Estovka je ten tank, s kterým byste měli kepovat vůbec, byste neměli držet, držet jako flank, rozdávat damage, ne, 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 kepování je ta cesta. No a vidím, že ten Lopard tady teda nějak jako najel, bohužel mi tady dal ránu a spolu s e ale sfarmíme. Já jsem teďka zapal adrenalin, s adrenalinem 5,1. Což je na Alfu 350 úplně šíleně moc, to DPM je obrovský tady toho tanku. No a tak nějak teďka přemýšlím, co budu dělat dál. E, snažím to teďka, snažím se to hrát nějak jako z větší vzdálenosti, protože to už je prostě 1 4 3v6. A já jsem se tady našel tu Dead Staru, která souká sem nahoru. E, dal jsem mu dvě rány, bohužel jsem ho neroulnul, ale padl tam aspoň ten detrek Takže, takže e, Death Star už je na one shot. A teďka jsem tady zkoušel detrack na tu I7, že bych si ji treknul na tom, na tom hřbetu uh, toho kopce, což se mi bohužel nepovedlo. Co se mi povedlo, tak treknu tady, tady to enemácké B, no a nyní je skóre prostě 2V6, je to 2V6 a já už mám 3300 damage, mám jeden kill a říkám si, tato bitva byla, jak už jsem říkal, hra na streamu. A teď, teďka jsem si říkal, já prostě zkusím pomoct tomu e-killu, zkusíme zabít tu KPFku a toho leoparda a prostě pak nějak umřu. Protože když jsem teďka koukal na to skore 2v6, s tím, že ani jeden s tím Ekilem nemáme ještě moc HPček, tak jsem tomu nevěnoval úplně, úplně moc, moc, nadějí. Bohužel jsem tady ještě ke všemu, ke vším smule bounce to KPF, Invincible 120 na Bčku mi dalo ránu, a teďka prostě tam musím najet. dávám ránu, ty v tom kpfu ekilo no a teď musím najít na to standarda já jsem myslel že že jsou tady s tím ekilem takže já se musím vrátit dvou uličku zpátky tady se nějak ještě myslím postakujeme trošku povedl se mi tady trek do toho standarda ekilo dává ránu uh, a standard nestíhá nabít a já zabijím to standarda a v téhletý chvíli jsme to teda srovnali z 2v6 na 2v4 ale bohužel je mi jasný že tady to ekilo umře protože na něj najeli prostě dva tanky a tohle to je konec, tohle to je konec této bitvy. Nebo to jsem si aspoň myslel, říkám si, dobrý, teďka umře to e-kilo, jak mám vyhrát na Middleburgu 1 ve 4 situaci, když mám 800 HPček, ani ne. A je to Middleburg, kde prostě, pokud jste v late gameu a... No takhle. Já vám řeknu, proč tato mapa je designová je nadizajnovaná, ale úplně špatně. Ta mapa je nadizajnovaná úplně špatně, protože pokud jste v late gameu, jako teďka já, a enemy 2-3 tanky by se rozhodli jet kepovat, tak vy to nemáte jak vyhrát, protože ten kep jde kepovat jenom, jenom ze dvou strán a to, tady, tady odsáď a zrcadlo je pak tady odsáď vzadu, případně tady z vrchu, pokud ty enemy tanky tam stojí nějak špatně neschovaný. A ten kep by měl být ten kep by měl být tadyhle u toho kostela, tadyhle jak jsou ty baráčky, autíčka, aby kep prostě má být na otevřeném prostranství. Když už chcete vyhrát, srapsky tím, že nebudete hrát a jenom budete stát na jednom místě a farmit bodíky na kep, tak prostě nemáte mít možnost se kde schovat. To je jenom můj názor i jako na kepování a kepy jako takový. Ten kep má být tady u toho kostela, ne tady mezi barákama, kde prostě pokud máte v kepu tank, který je na dvě rány a vy jste na ránu, v 99,9% z byte jste prostě prohráli. Protože buď ho nesíhnete uh, udekepovat, nebo vás prostě zabije. A jediná varianta, co jsem ještě mohl v této bitvě udělat, tak je zkusit ujet sem nahoru. Uh, je to teda 1v4, proti mně je E3 na ránu, Dead Star, je 7 a 121 b Ty TD jsou na ránu, uh, nevíme přesně kolik má I 7 a 121 b já teďka musím se začít zbavovat děl, než ke mně dojede to metko. Udělám tady chybu, udělám tady chybu, na druhou stranu přemýšlím, jak zpětně bych tuhle situaci vyřešil jinak já jsem si řekl, OK, já musím zabít tu E3. Proto si najedu sem, nabiju si hýta, ta E3 mi dá ráno, ale mě se jí podaří dopnout na střechu. A teďka mě bouncelo to 121 B. Mám 164 HP a už mě jednou bouncelo to 121 B. A nyní pojďte kvalitně se mnou počítat, kolik rán ještě obouncuju. Stáhl uh, Stálo jsem to teda z 1 V4 na 1 V3 a zbývá teda 121 B má 15, stára na one shot, je 7 bude mít hodně, hodně HPček. Měl, měl ještě kolem třeba 15 let co jsem ho viděl naposledy. Tak, jede na mě 121 Bčko. Vidíte, že já nabím teďka 5,6, to díky tomu, že mám na posádce uh, perk zoufalství, který vám uh, zvyšuje reload, pokud máte pod určitý procento HPček. Takže moje DPMko teďka bylo naprosto šílený. Dávám tomu, tomu Bčku jednu ránu, tady druhou ránu a vidíte, že díky tomu DPMku já dělám fakt strašně rychle přebíjet on tady se staklo o ten barák, což mi tady dalo nějaký čas. Uh, hlavně mi to tady dalo možnost ještě jední rány. A teďka si říkám, no tak já jsem hrozně mrtvej prostě, jsem hrozně mrtvej. Stára vystřelila, dávám ránu Bčku a to B mě bouncuje. Takže druhá rána obouncovaná, když jsem na one shot. Jelikož vím, že jsou oba vystřelený, já dopím, uh, dopínám Bčko, dopínám stáru a z 1v4 situace jsem se velmi rychle dostal na 1v1 proti je 7 která kepuje. A to je přesně to, to je přesně ten topik, ke kterým se dostáváme, co já mám teďka reálně dělat. Já jsem na ránu, já na tu je 7 nemám jinou variantu, jaký jde kepnout, nebo jaký cokoliv udělat, než že prostě budu muset jet na close a kdo by, nebo prostě jezdit na close, Proti hevině, která má armor i HPčka, s metkem, který jako nemá HPčka, nemá ani moc pene, tak to není úplně dobrý. A já jsem tuto tu nechtěl prodat, už mám 5,5 tisíce damage, 5 kilů. A mám ještě minutu a půl do konce, nebo spíš už jenom minutu a půl do konce, což znamená, že nemám moc času. Můj plán byl takový, že zkusím dekepnout z enemy v báze, která je na ten dekep malinko lepší, protože tady máte buše a máte tady, tady ten jolík 12, kam se mu můžete případně schovat. Uh, Povedal jsem mi spotnout tu je 7 aniž by mě on spotl zpátky, což bylo důležitý. A Tady S to mě motivuje, že můžem vyhrát. No. Ta bitva ještě není ztracená. Dávám tady ránu. Ty je sedmě, tím pádem jsem si ji dekepl a získal jsem si další minutu času. Uh, Jinouže že co teďka? Je sedma má 13 a na sraně je jeden na mě. Já jsem na one shot a není to úplně dobrý. No, uh, je sedma, vyjela špatně, začal se otáčet tou věží až v moment, kdy vyjel zpoza toho rohu. Vždycky, když takhle vyjíždíte zpoza rohu, vždycky musíte tím dělem koukat už přímo na to místo, kam chcete mířit. Nemůžete to, to zahrát takhle, že prostě jedete, koukáte rovně a začnete se koukat věží do stran až potom, co vyjedete zpoza toho rohu. Kvůli tomu on tu bitvu prohrál a on tu chybu udělal dvakrát. Teďka ji udělal poprvé, když vyjížděl tady zpoza toho rohu. Já jsem ho teda bohužel Uh, musím teďka nějakým způsobem zkusit zajet, tady, ta, a tady jsem si myslel, že jsem mrtvej znova, opět ta IS-7 uh, tady nějak špatně zmanageovala tu ránu, Bouncnu mě na vrchní plát. To znamená, že třetí rána, kterou jsem bouncenul, když jsem na ránu, uh, ten vrchní plát totiž funguje tak, že vy když se jako nauhlujete, třeba i pod takovýmhle úhlem, tak ten plát začíná být autobounce. To znamená, že tím, jak já jsem se natočil přesně takhle do tohoto úhlu, Uh, kam mě mířila ta IS-7, tak mě bouncnul ještě to zlatý kamo To zlatý kamo trošku uh, No takhle Jak máte červený penetrační zóny na tanku Tak to zlatý kamo je trošku Jakože nejsou vidět tak zřetelně Takže trošku slabší hráči, což tato ta IS-7 Jako rozhodně byla slabší hráč Tak uh, Vás prostě Budou střílet do, do Jako míst, který Oni nevidí červeně, ale přitom jako, jako nej, nejsou úplně dobře probitelní. Takže já z této situace zatím jako se mi daří nějakým způsobem vybruslit, dávám tady další ráno týdně mně Vidíte 4, sekundy reload uh, s, adren s adrenalinem a zoufalstvím. To je to je tak neskutečně vysoký DPM, že ani nevím jak prostě OP to je. Uh, znova mě bouncela ta IS7, já jeho taky. A teďka jsem se jenom musel pojistit tu poslední ránu. Modlit se, že mi padne penerol a damage roll, ať si tu IS7 zabiju. Což se mi jde. povedlo. V poslední vteřině, já nevím, jestli jste si to všimli, ale v poslední vteřině, v úplně poslední vteřině jsem zabil tu IS7. Uh, bitva teda měla přesně 7 minut a byla to kulerovoucí bitva jako hovado a průběhově jedna z nejlepších bitev, který jsem zahrál za docela dost dlouhou dobu. V průběhově, nikoliv damageově. A uh, myslím si, že to byl docela zaslužený MK, válečník, high caliber, půlovka, obránce koloban a koloba na Spartan. Uh, 7135 damage, 1823 base expu. Více než polovina damage, který, který, měl celý náš tým dohromady. To Ekilo hrálo docela tak nějak, jako, že i když to nebyl moc dobrý hráč, tak asi sice jel kepovat do města, tak ale něco málo nastřílel. Ale ten MVP týhle bitvy jsem byl teda bohužel opět já. Uh, 28, 27, 25, efektivita střelby 900 asist, takže to bylo přes nějakých 8000 combined, uh, efektivita střelby docela v pohodě, jenom 3 rány se tam nějak nepovedly, což je při celkovém počtu 28 vystřelených rán, myslím, ještě v míře. A, a tak, uh, bylo to teda 121 B za 15 goldů, jestli chcete, jestli chcete flexibilní metko, s kterým se budete muset trošku naučit, ale pokud se ho naučíte, tak je to velmi, velmi silná mašina. Uh, hlavně in the terms of, že máte velmi dobrý dělo, velmi troll armor vrchního plátu, máte DPM, -ko, takže prostě vy, když máte tu příležitost, tak farmíte. A můžete farmit jako velmi, velmi, velmi dobře. Takže, takže tak, doufám, že se vám uh, 121 Bčko a tahle ta bitva líbila, pokud jo, rozhodně tam hoďte palec nahoru uh, a napište mi prosím do komentáře, jestli si myslíte, že, nebo takhle, jestli vy budete kupovat Bčko za 15k gůlu, případně co si o tom tanku myslíte. Takže tak, Uh, moc krát děkuji všem členům za podporu tady toho kanálu, kanálu moc krát si to vážím guys děkuji za vaší podpory a že můžu dělat videa o něco častěji, než bych asi normálně jinak mohl, protože často už není tolik jako bývalo, takže já vám moc krát děkuji za vaši podporu, uh, děkuji ale i nečlenskou děkuji za nečlenskou podporu, to znamená shlédnutí, lajky, komenty to je rozhodně tak, ne, nezapomeňte učinit. Koukněte také do popisu tohohle videa, kde naleznete odkaz na můj Instagram a Discord, kam se rozhodně doporučuji připojit, a také odkaz na, čl, na členství na můj kanál, kdybyste chtěli podpořit. Tak jo, tohle bylo 120 na b, já jsem Xero, díky moc za sledování, mějte se pěkně a u nějakého dalšího videa zase ahoj.